Současně s účinností nového zákona o sociálních službách od 1.1.2007 vznikla nová organizace sociální služby města Pardubice, zřizovaná statutárním městem Pardubice. Činnost nové organizace navazuje na 28letou historii poskytování sociálních služeb v Pardubicích. Organizace zajišťuje prostřednictvím svých zařízení služby sociální péče pro občany města Pardubice a okolí. Prioritou je poskytování sociálních služeb, které vycházejí z potřeb občanů města Pardubice a plní standardy kvality sociálních služeb tak, aby byly odborné, dostupné, včasné, flexibilní, kontrolovatelné a efektivní. A nyní vítejte v našich zařízeních.